zábava, tak jednání dneska zahájím. Čekali jsme tady, nebo čekáme ještě Karla Příhodu, jinak jsme přítomní a omluvili se Josef Maleček pro nemoc a Petr Sluzák je v zahraničí, takže Karel třeba ještě v průběhu jednání přijde. Všechny vás tady vítám a seznámím vás s dnešním programem. Měli bychom první bod kontrola usnesení z minulého zasedání, hospodaření letošního roku, rozpočtové opatření číslo 5, 2015, příprava staveb, různé diskuse, usnesení, závěr. Na zapisovatelku navrhuji jako vždycky Barboru Rubešovou, na ověřovatele zápisu Lukáše Šulce a Vladimíra Svíčku a jako návrhovou komisi Pavlínu Hoffmanovou a Petra Šrámka. Má někdo jiný návrh nebo doplní do programu? Pokud ne, tak dám hlasovat, už je najednou. Kdo je pro program a ty návrhy? Děkuju. A jdeme se teda hned na kontrolu usnesení. Takže posledně jsme se sešli 17.8. Schválili jsme rozpočtové opatření číslo 4. Schválili jsme prodej pozemků 1392 o výměře 6 metrů v katastrálním území Bukovina za 700 korun manželům Věckovi. Tam byl ten problém s tím, že vlastně to bylo součástí oplatové komunikace, čili prodej ještě skutečně není, ale mám už souhlas státního pozemkového úřadu s tím, že prostě netrvá, protože tam je na tom pozemku je břemeno, že je určený na výstavbu komunikace, ale těchto předmětných 6 metrů se to netýká, čili to vyjádření mám, takže doufám, že nebude problém tu smlouvu uzavřít. Dál jsme schválili smlouvy o upsání akcí 256 kusů nepeněžitým vkladem majetku vodovod a kanalizace na pozemcích 2671 1, 2671 96 v katastrálním území Černilov. To už bylo uzavřeno, provedeno. Týká se to vlastně tam vstupu do toho území k zastavení tam protiobřadní síni. A dále jsme schválili smlouvu o započtení a smlouvu o obsání akcí peněžitým vkladem 702 kusů akcí. To se zase týkalo tady akce přeložení kanalizace v centru obce, taky smlouva je uzavřená. Neschválili jsme smlouvu poskytnutí účelové finanční příspěvku na opravu věže kostela v Čibuzi. Zastupitelstvo vzalo na vědomí informaci o rezignaci pana Aleše Zemánka na mandát zastupitele, složení slibu člena zastupitelstva obce pana Josefa Malečka, informaci o hospodaření roku 2015, informaci o vyhodnocení žádostí o účelové dotace vybraným obci v rámci reprodukce požární techniky pro jednotky požární ochrany. Zastupitelstvo ukládá starostovi urgovat u povodí Labe převod pozemků pod rybníky, to se udělá hned 2 dny po zastupitelstvu, které vám můžu ukázat dopis, který jsem tam teda poslal. Písemnou reakci zatím nemám, ale protože jsem prostě chtěl mít nějaký čerstvé informace, tak jsem honil pana Havla, který je šéf majetkového odboru a bylo mě teda sděleno, že měli určitý problém s odhadama, že odhad pro směnu pozemků do toho započítali i vlastně stavbu těch nádrží, tím pádem se vlastně ten majetek, a započítali si ho, jako by byla součást pozemku, což není pravda, a tím pádem tam byla nějaká velká nerovnováha při výměně a tak to prostě opravou. Tím snad vzniklo to zdržení, jinak snad by v tom neměl být problém, že tohle teda řeším. Pak Karel Příhoda měl vznést požadavek
na naturu, aby v rámci připraveného soudu Bubojna byla umožněna trvalá zátopa. Kálo tady nemáme. Já jsem teda taky v tom něco podnikal a dotazoval jsem se pana Trantopovým. No. Tady člověk, s kterým jsem hovořil, tady jeho jméno teďka nevidím, ale zkrátka ukázal mě maila, kterým projektant žádá paní Hauswalterovou, což je zástupkyně agentury ochrany přírody a krajiny, vlastně i píše, že situaci navrhovanou, kde trvalá zátopa má plochu 1,6 hektaru, takže projektant s tím původně počítal a tam tady na to odpovídá, že dle údajů o zátopy a tak dále, že tento záměr bude mít negativní vliv na předmět ochrany této evropsky významné lokality, široko ozdobné, patří mezi druhy s ekologicky vyhraněnými nároky na charakter stanoviště. Obývá drobné vodní toky na poslužených místech, bezlesé krajině a tak dále. Zkrátka dobře, tu zátopu tam nechtějí a to vlastně je ta příčina, proč ji tam nenahrčí. Dodáváme, že se jedná o specifický případ, neboť obecně jsou z hlediska ochrany přírody vodnější spíše zvodnělé poudry, ale prostě berou, že je to výjimečná situace a prostě dopadlo to tak, jak to dopadlo. Nevím, jestli by Karel měl nějakou jinou informaci, ale prostě já jsem zjistil toto. Takže tolik ty zátopě. Pak měl Pavel Slezák prověřit požadavky ohledně úprav evangelického hřbitova, tak jestli nám k tomu něco řekne. No, bavil jsem se jak s evangelíky, tak s lidmi, co tam mají hroby a evangelíci nejsou. Já nevím teda, jestli chcete slyšet každý zvlášť, nebo za všechny dohromady, protože je to vlastně vesně stejné, až možná na jednu věc. Takže já nevím, mám to teď jmenovat. Nebo až potom třeba, mě to jedno. No tak to víme, no. Tak chtěli by opravit hlavně obě brány. Ta přední jde strašně těžko a ta zadní ta vůbec se nezavírá, tam prostě nejde se zavřít, takže vítr tam s tím mlátí, jak chce. Potom plot kolem dokola, tam myslím, že tuším, když se tam vejde, tak v levém rohu zádu se to rozpadá, za chvilku to zase asi spadne. Tohle bych hlavně chtěl vyšet jakoby. A potom by angelíci by chtěli na tou márně, tam je ta márnice a i ten druhý domeček, já nevím, jak se to nazývá, tak ta střecha je tam ve špatném stavu a ničí ještě víc ty stromy, co nad ní rostou, tak jestli by obec nemohla nepokázat ty stromy, ale vyřezat ty větve jenom nad tou střechou, aby tam nerost tak ten mech a jako uvažovat, jestli třeba podívat se na to třeba stavební komise, jestli to je potřeba hned, nebo třeba za 2, za 3 roky třeba s tím něco, jestli by nebyli tak a jo, to jsem řekl, novou snahách a potom za mě a za lidi v Černělové, co tam mají hroby, jsme ještě prosili, aby tam nedělali ostudu ty náhrobky těch farářů, kteří se tam padají, jestli neskusit nějak je opravit, prostě nevzdáváš, nevím, jak prostě podívat se na to a trošku očistit nebo zdůstojnit ten památník té rudé armády, aby to tam nebyla, nebo mě to připomíná, jak mohyla z Asterixy a Obelixy nějaká, aby to prostě trošku vypadalo. To bych já za sebe a za obyčejní lidi, o tom evangelíci nemluvili. A ještě
Když jsem chtěl teda za ty lidi poděkovat za ty zatravňovací pásy, které tam jsou, jako, že se to udělalo. To jsem taky musel také poděkoval, jenom mě na tom zaráží, a to jsem se chtěl zeptat, to mi zase řekla církev evangelická, že vlastně s tím autem nikdo nejedná. Že oni nevěděli, že to tam bude a jak to tam bude. Jsem chtěl, že to je jako proč, když jako je to jejich pozemek, to nikdo aspoň neřekl. Nemyslím to jako, nebo aspoň takhle mě to bylo řečeno, já nevím, že jejich pozemek teda, ale bylo mi řečeno, že jo. A tak jsem si chtěl zeptat, jako nemyslím to nějak zle, proč se jim to jako neřeklo, nebo rád to viděl. Tak určitě to jejich pozemek není. Tak pokud to je lidi, a já jsem mluvil se o tom tady, čili já tohle nevím, proč ještě v tom měli, je to pro návštěvníky Žitova, tak jakoby tohle nepovažuji jakoby za povinnost někoho hlásit, takže to je... No, já bych to považoval za povinnost, kdyby to byl vlastní. Pokud to vlastník není, tak to povinnost není. Já jsem teda myslel, že vlastníkem zohledu, tak by to bylo řečeno, protože jsem se chtěl napsat. Je pravda, že jsem to na katastru nekontroloval. Dobře, to teda pověříme, ale to... Dobře, či já to nezdržuji, tak asi do návrhu usnesení můžou být nějaká na to reakce, že tam bude se schvalovat plán, čili ten oprav pomníku to určitě je do diskuze potom na plán na příští rok a ty opravy ty se asi nechají udělat prostě v průběhu roku, to je celkem běžná údržba. Takže to jsem dále... Samozřejmě nic neměl, já jsem to chtěl jenom zeptat, jinak jako samozřejmě s tím souhlasím. No, tak když Rigor taky to bude, protože ona pak dostala z Bible, může se postavit. Já to jako nevyčítám, abyste si jenom prostě pak měl tajemník prověřit stav přípravy dopravního opatření v újezdu, tak... Jo, ještě jsem zapomněl, jestli to zapsal,